Dobrý den, opět po týdnu jsem rád, že se vidíme u Expressu města Hradce Králové. Dnes společně zavítáme na pouť nebo se mrkneme pod pokličku příprav velkolepých městských oslav. Za necelé 3 roky čekají Hradec Králové velkolepé oslavy. V domě Ušpuláků na Velkém náměstí byly slavnostně jmenováni členové čestného výboru příprav oslav 800. výročí města. 800 let uplyne od vydání listiny, na které Přemysl Otakar I. potvrzuje darování osady Vesce. Na listině je Hradec, dnešní Hradec Králové, prvně označen jako město. Mezi členy čestného výboru jsou současní a předchozí hradečtí primátoři, hejtmani Královéhradeckého kraje a další významné osobnosti města z kulturní a duchovní oblasti. Já se na ně těším velmi, protože osobnosti, které se dneska sešly, načetly tak nádherný a bohatý program, že doufám, že se to budou líbit tyto oslavy nejenom mně, ale také všem obyvatelům. Členové výboru chtějí do oslav zapojit místní kulturní instituce, sportovní kluby a školy. Oslavy by neměly připomenout pouze ten daný rok, tedy 800 let výročí, ale zároveň si myslím, že by měli hradečákům a obyvatelům České republiky, ale i střední Evropy připomenout, že zde je město Hradec Králové, které má historii a zároveň kterou má budoucnost. Setkání, já myslím, že bylo takové jako nejenom přátelské, ale že bylo i utvůrčí, že tam každý dokázal jako zúraznit některé ty body i ze své zkušenosti. Hned první den se celkem 16 členů jednohlasně shodlo, že oslavy by se měly konat v průběhu celého roku 2025. Patrik Andejsek, televize V1. Královéhradecká univerzita otevřela moderní e-sportovou učebnu. Sloužit bude nadšencům do nejrůznějších počítačových her i profesionálům. Škola v ní také plánuje pořádat turnaje. Jde o teprve druhou místnost tohoto typu v Česku. E-sport stále nabírá na oblibě a podle mluvčího univerzity Jakuba Nováka má i vzdělávací funkci. Moderní e-sportová učebna je vybavena 10 výkonnými počítači s ergonomickými herními židlemi. E-sport si v poslední době získává na vysokých školách velikou oblibu a taky podporu ze strany univerzit. Vede ke zlepšování komunikačních dovedností našich studentů, tedy hráčů, trénování leadershipu, rozvíjí kritické myšlení a taky schopnost řešit problémy pod tlakem. Královéhradecká radnice spustila veřejnou sbírku na pomoc a obnovu ukrajinského Černihivu. Ten je partnerským městem Hradce. Vzájemná spolupráce trvá už od druhé poloviny minulého století. Nyní vyhlášená sbírka má po skončení války pomoci obnovit těžce poničené město, vybavit třeba mateřské a základní školy, nemocnice nebo místní hasiče. Vedení Hradce také plánuje materiální sbírku, která by pomohla obyvatelům Černihivu. Patříte mezi milovníky adrenalinu a zábavy? Máte rádi cukrovou vatu, pendreky nebo popcorn? Pokud ano, tak zbystřete. Do Salonu republiky přijela pouť. Do centra Hradce Králové přijeli kolotoče. V minulých dnech vyrostlo na prostranství před Čimkovými sady velké vyhlídkové kolo. To je v Hradci poprvé a jeho výška je 33 metrů. Obří vyhlídkové kolo, zbrusunová lavice Avengers, booster, autodrom, létající labutě, trampolíny, extrém, skákačky nebo bobová dráha. To vše dovezli kočovníci do centra města. Rodina pochází z Hradce Králové, takže stavíme prvně tady a pak jedeme do Pardubic na druhou zastávku a pak už vyjíždíme vlastně jakoby do světa. První větší pout na východě Čech čeká rodinu Lagronů a Zvárů v květnu v Letohradě. Byl bych moc rád, aby si k nám lidi přišli odpočinout v téhle těžké době. Chtěl bych upozornit návštěvníky, že ceny zůstávají stejné jako v loňském roce. Se svými ratolesmi můžete k Aldisu vyrazit do konce března. Poté se kolotoče přesunou do pardubických Polabin. Patrik Andejsek, televize V1. Z dnešního dílu Expressu je to vše. Přeji jen ty klidné dny. Na viděnou.